Někteří si tady možná vzpomenou na model Manta od Mantisu, který jsem tady, nebo Seymour, který jsem tady velice obdivoval, vždycky se mě strašně líbil právě pro tu výjimečnou jednoduchost koncepce s těma zapadlejma střenkama. Tohle je větší model, bohužel se dělá jenom s hůkem. Vzpomněně, no, to není tak ostrý, jak to vypadá pod kamerou. To je ta špice. Takže taková lovecká verze, nebo záchranářská s řezákem po pruhu, i tak se to dá brát. Ten důsek mě vždycky strašně líbil. Lehký tak akorát. A vždycky nahmatáte spíš tu střenku než tu hranu. Takže když to vypadá, že by to mělo v ruce nějak výrazně tlačit, tak to netlačí, protože se držíte toho plastu. A nikoliv, že byste se opírali o tu hranu. To je zajímavý poznatek. Možná malinko u prsteníčku a malíčku. Je to cítit. Připomíná mi to model od CRKT, kde bylo těch 71 bodů, které se nejvíc dotýkají dlaně a měli to přesně na té rukojeti zvýrazněný, takže člověk se v podstatě opíral jenom přesně o ty body, o který měl. Pouzdro s praktickým klipsem na opasek. Velice kompaktní. Celý ten nůž je dělaný na kompaktnost. To se dá i při té dílce nosit celkem slušně skrytě.